Žezek. A to bude ještě slabúčky do toho bytu. Ale iba s tým preč, Jani, pozri. Janinka. Nepozerám. Ale nekoľko jevičky. Koukali, že takové, tak on sa robí, že netočíme. Áno, tak som si že vrátila. Ale otočíme to na neho, vieš? Babi, to bude zapsaný na zdi někde. Ešte, ale ty sa musíš ešte strašne naučiť, ty aj bočne záberu. Prázdný papier. To není prázdný papír, babi, to je stovkový papír. To. A toto. A tých 500 tu takto môžeme rozložiť. Babi, nech si myslia. Že hráme kanastu, vieš. Ručička si hačala. Ale Jurko, ja som oblečená. Ahoj, kinde. Povedz, že... Papali jste? No Ježiš, aj ako krásne. Čo si papal, Janičko? Poď celú paštiku zjedol, keď maminka ešte bola doma. Potom som papal chlebiček. Ja som ale papala červenú polievku a ešte polievku. A ešte chlebiček s maslom a s horčičkou a konflex a mliečko. Ježiš, to máte cez deň moc. Áno, ešte tak otočíme. Čo je, babička? Otočíme, tatinka. Guckaj! Je, kúka. Guckaj, 1, Ale 2, toto... 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Áno. No trošku je kulisu. Ale kinde, Áno. ty máš dudu v pusince, frajer? Ale no tak, raus. Daj mi. A skoro som malinká, tak sú celá studinku, že? No tak dlouho ne, ty jsi byla potom taková rozumnější, viď? No, A ještě takový ksicht, prdělka, viď? a ja ne. Viď, Jan, ty jsi ještě takový A ksicht, ja viď? bude potom ukúsené mať. Má ukúsený, ja. Podívej, to? Víš? Potom bude druhú mať. Tam preč. Potom bude druhú mať. Ne, on už nechce už je veľký, že? On už nebude mať dudu. A proč máš brýle, Čau. sluníčko, jo? No, je to krásne. Dneska je to krásne, že? No, dneska bude hezký. Nazdar, ztracená ovca. Nájdená ovca. Ovca. Poď ďalej. Bude nás zapší hrozné teraz, vieš? Áno, si si mysleli. Tak na to zdržalo. A mlhy, než to bolo perfektné. Jakých? Žiadne uragany, nič. Pre zmenu. Jaký? Nemáme tu akú nevestu pre neho, akú zlá. Všetko vydaté, ne? Alebo prestarali. Vyjednávala. Nebo peklo. Nebo peklo? Ano. A to co je? Tati, to je peklo, to je nebo. A jo. Ukážeš si raz? A to je. A ukáž mi to. Tak papi, ale ještě, potom. Ukáž mi růžové. To není růžové, to je červené. A Tady bude na posledě, ne? A bylo v tom maso. To bylo strašně Zůstane Olga. lepší. Tam bylo už po versi dal nějakého toho lusty je nějaký Přichodí do háje, nestydíš se? Kdy? Kdy to? Kdy? Já mu dlužím 50 ještě od někdy. Však mě dlužíš taky 50 mladý, víš o tom ještě? Jděte do háje už všichni teda. To víš, že jo. Teď mi dali peníze. Já si říkám, 50, který jsem ti ho spustil. Tady máš kilo. To je možné.
Proč mi to dáváš a tomu neberu, to dám případně. No, já jsem mu půjčil prosím tě v pondělí kilo. Kilo, Až no to bude tady, že jo. mu ho vrátím, tak co se divíš? Tak to se na to divnýho. Tak to jo. To kilo to je- jsem ti dal, no, jako to, no vím samozřejmě. Zis? Já si rozmlátím auto, poškodím si zdraví a tím ten mé... Počkej, to je... Přivez Blánu a nemusím tam jezdit dolů. Tak to řeknu. Tam zavolám. Hrozně rád s někým vyjel. Já bych věděl. Já taky. No tak praxi stál. Když on tak víceméně pozvala sama, no. Protože jí zlomil ruku, no, tak to je střádně. Že ona tady bude sedět ale opravdu jako hodně dlouho, podle mě. Pracuje, nebo jako je... Že ona je neschopná s tou pazaurou. Až ní vám bude takhle ven, do zahraničí, když... No, až přijde, taky dopustíme, jo. Po té Že pauze. ona je v Arbas pracovní neschopnost. Ona nesmí ven? Myslím, že až přijde, že říkají, Ona nesmí ven. to chce pustit s tou pazaurou, víš? Řekni tam, jak má pazouru, řekni, jak má pazouru. Mají velkou. My to pak pustíme, to bude ono. Ani řekni, mám tady se podpásí 14 dní aspoň. Co s ní budu dělat? S takovou potvorou. Řekni to tam do kamery, řekni. No říkal, že ona potvora. Řekla potvora. Ne, Pazoura, neříkal, říkal pazoura. No ne, že má pazouru, ale potvora má pazouru. Potvora má pazouru. Která, že to byla, na který mluvil? Blána. Takhle jí říká ošklivě. Ke všemu. nestydí, viď? To je takový pečkelekařský, no. Ví to chudinka. Jmen. Ví má takový jméno. A ona je do tebe zamilovaná, ale víš? Že? Ta se zamilovala v té době, když jsem tam přijel poprvé s Markama. Jsi říkal ještě předtím. No jo, no tak Tak já to ji jsem taky měl pustíme, peníze tohle. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, liebe Georgie, happy birthday to you. Tak říkal vlastně. Zum Geburtstag, Dick. Zum Geburtstag, liebe Georgie, zum Geburtstag, viel Glück. Also erleben. Hochrennen, hochrennen, Bihe, tadadadada, bihe, tadadadada. A ještě. Daj, vem si tam, Ein vem ne, si to. ein Prosit. Jak je to? Ein Prosit, ein Prosit. Ne, Der tak je... Gemütlichkeit. Ein Prosit, ein Prosit. der Gemütlichkeit. Ein, zwei, drei. Ještě to děláš, tak to už já nevím. Natočila si kytičku? Natočil tam tu kotičku ode mě, víš? No. Počkej, tam musím pomalu zpátky. Ne, To je moji hruď a chvilku tam s kamerou udělej tam přestávku. Myslíš Zimmermana? Jak jsem Je, potěšil jsem si tam ty noty. úplně nový, to je úplně nový vlastně na filmě. To je mojí hruď a chvilku tam už. Tohle bylo. Děda zavolal záchranku, už nevěděl, co se mnou. Tam mě napichli na infus, já jsem se probral, bylo nějak odpoledne. A furt nic nebylo ještě. A řekl jsem, tak teď už je mi ale dobře, teď už tady nemusím bejt, tak jsem normálně v tom kytlu utíkal přes tu chodbu k té nemocnici. Tam jsem se ptal jedné sestřičky, jestli nemůžu dostat moje šaty a ona říkala, abyste v žádných nepřišel. A nic mu nebylo, To mě rozumíš? jako překvapilo. To je paráda. No, Se zase vrátil hezky, no. ne, já jsem v tom kytlu utekl přes, On jsme ti to tam máme kytl? přes pár dvorů do našeho domu, jako na Olomoucký je nemocnice a na Olomoucký jsme bydleli. Takže si přes Pár dvorů jsem proběhl a přišel jsem a přišel jsem domů. Kytlu. Chudá babička, tak to zkusit taky, viď. Já už zkusila s dědečkem, tak s tebou, víš? Dědeček ještě nebyl nikdy vyžralý. Ne? Nikdy v mém životě jsem ho neviděl opilý. Opravdu? Ani si nedá někdo? Pije, Frťáka denně. si Denně vypije skoro litr vína. No vidíš, to Ale nikdy jsem ho neviděl opilýho. No víš, jak mu zdraví slouží. No vidíš, víno je dobrý. Táto člověče, nekuř zase. Já nekouřím zase.
Víno je lék, prej. Po tom jsem se tady v Víno je domu lék. Že jsem si dala cigaretu. Olda Míra. Ne, víno je velmi zdravý, ale si myslím. Ale víno je lék. Dokonce zachraňuje i... No, No, to zachraňuje je je dobrý výraz, ale nezkoušel. víno údajně, Ali. když ho nepíšeme moc, má dokonce opravdu pozitivní účinky na lidský zdraví. V tom směru, že třeba brání tělo před... Je to pravda? Já tomu nerozumím. Počkej, To to vždycky že brání tělo před infarktem. Jo. Nebo jak si... Počkej, cigareta před infarktem? Víno. Víno, vidíš? Nesmíš pít to. Já jsem se namonil, Ty se to podstatně mluvit. To toho aby nesprděl právě, tak se dám na deodorantuje, jo. Olga, já jsem se Máš odér. Ty jsi se dneska koupil? To třeba teď. Ráno. Vlastně. Aha, v noci. To je úplně... Protože já Já jsem mlím normálně stejně začínám s chronickou, takže já to No, nepoznám. jednou za čas taky, víš, jak to. Co mám Já koupelnu, si využívám dám to. možná víc. To je muzika v Praze. Ty takhle si třeba dělat. Tak, je to jenom Až budu sedím. mít koupil, tak se denně budu mít, denně. Když se pohneš, tak Kino To se pohybá v tom případě. To už musí být. Neříší? ona by to byla normálně jako ta dlávuně, mydlo a nějaká, ale to je tak, jako to udělat takhle. Máme ostrý, ale... Já když si vzpomenu, jak vždycky To máš. plentu tam vanu a ty jako vodu tam lili do toho vlastně. Je to takový to malý černý a je to nějaký... Protože to pro mě bylo lepší, víš, vždycky jsem si do něj lezla nohy. Nevím přesně to. A bylo to hezký. Chvála No, lepa. to měli všichni, jsem ještě. Volím věb. Špice. Víc zu Hause, weißt? Ja, das ist richtig, ne? Já. No, používá ten tvůj muž nějaký levný deodorant. Používáš ty. Měl, ale to už je... No jo. To není Axe. To je To Axe. Axe, To není prej. Axe. Já myslím taky, že to je Axe. To nevím. To je To je Axe. Atu nebo Amu nebo takový něco. Jo, tak Nie je žádný atu ani Tak amu. chodím nikdy. pořád kolem plakátu, ještě žádná nespočila, že nefunguje to evidentně. Na Ale Axe to nevím, nevím, to taky ne. a Milan tě ještě tady takhle ani zašel. se ještě na to. A já se tak necítím. Se necítí, já tě cítím teda všude. No teďko je ovšem krásná reklama nová úplně. Je whisky. Whisky je whisky. Tuž. Opravdu, potom praští se do lepky. 15 hodin denně jsem dneska. Jsi spal Bylo tak šílený. 15 hodin denně, já už jsem dostal úplně nemocný. Hejce, a co ty máš proti ty štěvky vlastně? Já už tady. Protože jejího tatínka nemůžu vystát. Jo, taky si bereš tatínka. A ta, A ona se, ty Štefy je hlavně jako na prachy, že jo? a ona se vdala, ne? Ta Štefy. Nevdala se? Ne, byla si to je studentka, ještě furt studuje. No, Ne, Ne? jo. To je jediná Štefy? To byla ta, co měla to děcko potom. No. No ne, to byla... To jsem tady začal, no. Potom to nějak jinak skončilo všecko, že jo, já jsem začal chodit úplně někam jinam. Vrkej. Udělej, vrr, no. Janě, díváš se přes do zrcadla, jestli nemáš takhle svatová. Pojď to dej do háje, Já prosím ti tě. děkuji, že aspoň ty mě chápeš. Všechno tady dělám. To musíš mít to Olgo, pravdu. proč jsi mi dával toho cukru? Ukáž, jsem si pomalu takhle. A já je amatéra se. Tvoje žena se Kterým není jsem svatá, samozřejmě. ne? To je dobrá, to je zas tak, aby jsem mohla Jak se mu mydlí, normálně dělá takhle. To nikdo byl, že jsme ani nebyli, že jsme totiž byli na věži. Olgo, já ti dávám pažuláka takovýho. Je, podívej se, co on mě Já jsem udělal. totiž tvůj kámoš a já tě neskazuji jako Ty ty. si teďka Olgu kupuješ. Já to vědět. Já ti nekupuju, Ona já byla ti trošička nechci se mnou. kupovat. Musíš na to skočit. Jakým způsobem dělám to? Vrkej. Udělej, vrr.